Ahoj, vítám vás u dalšího videa, který se bude ještě jednou týkat úlovku z Kréty. Bude to takový druhý díl, protože i když jsem si říkala, že už to dotáčet nebudu a ukážu vám to někde třeba na blogu, tak pak jsem si uvědomila, že bych to musela jako nafotit a že by to bylo v podstatě ještě složitější, takže jsem se vrhla ještě na takový rychlý, nebo doufám rychlejší video, ještě pár věcí, co jsem si vlastně na poslední chvíli ještě koupila. I když jsem v prvním díle říkala nebo tvrdila, že sebou si vůbec nic nevezu na sebe, tak pak se to trošku jako obrátilo, protože jsme byli na trzích takových tradičních v jednom městečku přístavním a ty trhy nejdřív jako byly úplně šílený, že jsem pak z toho byla hrozně zklamaná. Samá zelenina, ovoce, což jako bomba, ale ne, když tam jedete, jakože hurá, budou nákupy. Takže samozřejmě zeleniny a ovoce jsme měli plný hotel. I když jako krásný to bylo a pozorovat to tak dál, ale přeci jen jako, že jo, nebylo to úplně jako to uspokojení pro mě. A nakonec jsme došli těch trhů, kde teda i byla jedna část s různýma blbůstkama a oblečením, ale nepředstavujte si žádný jako super trhy, jo. Fakt to byla taková prostě česká tržnice hadr, docela jako i hadrárna bych řekla. Takový ohromný stolik, kde všechno prostě viselo leželo na hromadách. A jako nebylo to sekáč, jo? Nebylo to jako obnošený oblečení, bylo to jako nový oblečení, nicméně to tam prostě leželo ladem, skladem, takhle se v tom ty lidi prostě hrabali. My s dětma, který byl úplně otrávný, že jo? Prostě nic jako je nebavilo tam, že jo? A já jsem tak jako po očku vždycky koukala, říkala jsem si tak, bych se tak jako chtěla podívat, aspoň třeba na 2 minuty tady, že jo? No a nakonec jsem teda poslala manžela i s dětma si sedl na nějaký tam schody, které tam byly poblíž a vzala jsem si nějakých 15 nebo 20 minut prostě pro sebe, byla jsem za to docela ráda. Proběhla jsem se tam skutečně jenom pár prostě, no, to se nedá říct stánku, jo, tam nejsou jako stánky, to jsou prostě stoly, ty jsou vedle sebe a ty tam prostě vyžvávají a tak dále, docela to bylo jako vtipný. No a ukořistila jsem teda přece jenom něco, takže první věc, kterou jsem ukořistila, kterou jste viděli na Facebooku, na mý fotce jedný, jsou šaty, který vůbec nevím, jak vám to tady mám ukázat, aby jako to nějak jako bylo vidět, protože samozřejmě, že tady nemám celou postavu. Vypadají takhle, no. To jsem se přesně bála, že to takhle jako dopadne, jo. No viděli jste je na fotce, takže si je umíte představit, ono to má jenom takhle ramínka a tohle se vlastně háže takhle přes krk. Pak to pokračuje, ježišmarja, řasení pod prsama, pokračuje to dál. A takhle, když to vysunu až nahoru, tak na konci jsou zase moment ty ornamenty. A je to opravdu taková krásná mořská barva, kterou já úplně zbožňuju, takže prostě mi to vyloženě připomíná tady to, jo, to vlnící se moře. A navíc jsou to šaty, které jsou naprosto dokonalé, protože celý ty šaty se stávají z takovýhleho mini balíčku, který vy můžete kroutit a hýbat s ním a různě ho muchlat a prostě hodit ho do tašky, třeba když jete na já nevím, z plaváku. A vůbec nic se s těma šatama nestane, je to prostě takový ten namačkavý, slabý materiál. Bohužel je v tom, že se jakoby zadírá, takže jakmile máte něco ostrýho nebo se jdete na ostrýho, no ale jo, ostrýho, nebo třeba zatržený nehet, nebo sednete na nějakou blbou židli, tak je to docela to, no tak kdyby vydrželi chvilku. Každopádně tyhle šatičky, které se mi fakt moc líbí, mě stály neskutečných 5 euro, takže asi chápete, že nebylo vůbec jako co řešit, jo. Tak to jsou první šaty. Pak tu mám ještě jedny šaty, které se bojím, že na té kameře jako budou vypadat jako babsky, jo, ale oni fakt nejsou babský. A vzhledem k ceně jsem si říkala, že prostě i kdybych je měla nosit v létě jenom na doma, jen tak prostě běhat na zahradě, ale já myslím, že je vymluvím i mezi lidi, tak prostě mě se líbily. No a jsou to takovýhle šaty, který vůbec zase opět nevím, jak teda bych vám jako ukázala. Mají takovýhle vzorek, jako barevnej. A pak to má klasicky jenom takhle ramínka. Když vidíte cedulka tam, takhle jako. Možná v tom nějaký video pak natočím. Jakože takhle, jo. Si představujte, že tam jako, že tam někde jsem v tom. A ze zadu prostě klasický, no. Takhle ty ramínka jsou regulovatelný, což je docela šikovný. A co se mi prostě na nich líbí, je to, že zase je to naprosto fantastický materiál, který je ultra slabý a ultra nevačkavý. Takže zase celý šaty prostě jsou tohle. No tak to je prostě bomba, že jo? To je prostě úžasný, protože vy můžete takhle muchňat, muchlat prostě a přijde mi to fantastický, jsou super lehký,
je relativně jaký chladivý materiál. A přijde mi to fakt super v tom, že třeba když jdete opravdu, já nevím, na koupák, nebo někam jdete jenom v létě, chcete si vzít třeba náhradní oblečení, anebo jdete třeba jenom na víkend ke kámošce, nebo prostě někam, já nevím, s přítelem třeba, a chcete si zabalit málo věcí, ne jako někdo, že? Tak, že si prostě vezmete dvoje, troje, nebo dvoje, dobře, vy jedny šaty a máte v podstatě z toho takový ten minibalíček, a nebo jdete z koupáku, hodíte to prostě někam, mně to připadá jakoby super. Takže to jsou moje druhý šaty, tyto, a ty stály neskutečné 3 eura. 3 eura, opravdu přísahám, tak to asi chápete, že jako velice potěšilo. No a pak tu mám poslední věc, ze který jsem úplně, nebo ještě tady mám jeden doplněk, ale ještě jednu věc jako oblečení, ze který jsem úplně nejnadšenější, protože je to něco, co se nosí, co je hezký, co je prostě zářivý a letní a mně se to líbí opravdu moc a dokonce i na mě se mi to líbí. A to je sukně, která, zase vám zkusím nějak přiblížit, vypadá takhle. Je to plizovaná sukně, která, ježišmarja, počkejte, aby si to tady nezbořila, co všechno tady mám. Vypadá takhle, vidíte zářivou, že zelenou. A já vám ji ještě tady přiblížím, abyste viděli i to plizování, no má nahoře jenom takovouhle jakoby gumu. A pak má takovýhle krásný racky, což prostě to nešlo samozřejmě si nekoupit, že jo, když jste u moře. Takhle jakoby z hluk racku a pak je teda racci, který tam poletujou. A je to opravdu super slaboučký, zase nádherný materiál. Je to teda s počívkou, protože je průsvitná. A je to dlouhý na kotníky. A co, no prostě je nádherná, no, co na to mám říct. Prostě je to krásná sukně, myslím si, no, vám ji nemám kde ukázat, že jo. Krásná sukně prostě, no. Takhle jako si představte, jestli se nemůžete představit, že tam nejsem. Prostě je to hezká sukně, no, tak to snad vidíte. Dole takhle, počkejte, tak já už ukážu dole. Dole takhle to má tady to zakončení. A tady koukám, že z toho něco čumí, no tady jedno to ostřihnu. No nicméně, tahle ta sukně zase máš teda někde, jo, už jsem to vlastně ostřihla, protože jsem si ji zkoušela. Tak tahle ta nádherná sukně, která opět naprosto stejné vlastnosti, takže chápete mé maximální nadšení. Za prvé, protože to vůbec to, co jsem si koupila, nic nevážilo. Za druhé, protože to bylo miniaturní a mně se to samozřejmě vyšlo do kufru. A za třetí, protože to je super praktický, miluji praktické věci. Takže i toto můžete vzít, můžete si to takhle prostě jo, zmačkat, můžete si to dát do koule a prostě furt ta sukně je úplně stejná jako předtím, což mi připadá fantazie. A hodí se to prostě ke všemu, k topu, k sáčku, ke svetříku, prostě k lodičkám, ke kožený bundě, prostě je to taková jako hezká sukně. A tahle moje krásná sukně stála neskutečné 3 eura, úplně ve stejném hadrárně, nebo jak to mám říct, jo? Takový ty šílený pulty, který fakt jako až tak nemusím teda. Jo? Nicméně, ta byla moje, tu jsem viděla, říkám, tak děvče, ty seš teda moje. No, je moje. Takže to je moje racková sukně, která se vám doufám líbí. Za neskutečný 3 eura, to chápete, že už to jako nešlo. No a poposuneme se teda dál, pak jsem tvrdila, že to bude krátký video, už se tady řídím někam úplně jinam, že jo. Pak tu mám jeden šátek, to je teda doplněk. A je to šátek, který je takový krásně barevný, připomíná hedvábí, nebo počkejte, jestli tady nepíšu, že to možná i je hedvábí, protože má to všechny atributy hedvábí, ale asi hedvábí to nebude, asi to bude jenom jako hedvábí. Nevidím cedulku, jo, vidím cedulku. Jo, představte si, fakt je 100% hedvábí. A je to takovýhle nádherný šátek, který jako vůbec zase opět nevím, jak bych vám asi tak měla jako ukázat. Páč, on je dlouhý, že jo, to vidíte, když s ním popojíždím. Je to prostě dlouhý šátek, který je v těchto těch krásných barvách, který úplně zbožňuju. Je docela poměrně jako výrazný a samozřejmě můžete ho nosit úplně jak chcete. Třeba si můžete sednout do nějakého, ať se tady nevidím, třeba si můžete sednout do nějakého kábria a vzít si prostě brýle a můžete odjet, že jo, jako správná prostě. Jo, vidíte, to dovedete si to představit, já nemám asi brýle, abych to jako úplně dovedla k dokonalosti, ale nemám, no to nevadí. Tak si to představte prostě, jo, dovedu to k dokonalosti. Nedovedu to k dokonalosti, ale často představíte, že jo, sedím v kabriu a řídím prostě, tak to by se asi líbilo, že jo. Každopádně to můžete prostě si s tím udělat, co chcete, můžete to zavázat třeba jenom prostě takhle, tak jak se to nosí jakoby po francouzsku,
To znamená zavázat tady takhle prostě, udělat si třeba drdol, zavázat to prostě dole, nebo to nechat rozpuštěný ty vlasy, můžete ho dát na krk, že jo, klasicky prostě, to už jsme si ukazovali v hrátky se šátky moje video, tě jste viděli, kde je x různých způsobů, jak vázat šátky, takže se to dá vázat různýma způsobama prostě, který vy chcete, můžete si ho třeba jenom dát, to mám tady na ruby, páč se nevidím, můžete ho třeba jenom tady zandat a zandat ho i na druhé straně. Jo, prostě můžete si s tím pohrát a udělat si s tím, co chcete a je to jako, jako univerzální, nebo on není univerzální, prostě je to pěkný barevný šátek, tečka, nebudu to rozvazávat. Mně se prostě moc líbí, takže takovýhle krásný hedvábný šátek, který taktéž nebyl drahý a moc se mi líbil, nějakou, že mám aspoň nějaký doplněk sebou. Já ukážu zblízka možná, abyste viděli ten vzor, jestli vás to teda zajímá. No a takhle z dálky a toho, takhle konce a konec. Tak to byl můj hedvábný šátek. A pak to mám ještě dvojnaušnice. Vím, že jsem si jich jako koupila hodně, ale prostě ještě přibyly dvoje. Mimochodem jedny se strašně hodí teda k tomu šátku, když jsou toho, jo, jsem právě zjistila. A hodí se i k těm tyrkysovým šatům, takže to, ty jsem vlastně měla minule taky u těch minule, když jsem měla ty tyrkysový šaty, jsem k tomu měla tyhle náušnice. Já milu. Ty náušnice vypadají takhle. A vidíte, že se krásně k tomu hodí. A mě akorát připadá, že teďko na té kameře vypadají jako světlejší, než jsou. Oni nejsou až tak světlí, jsou takový jako spíš tmavý tyrkys, jo. Nejsou takhle světlí, jako zářivý. Teda zářivý. Oni jsou, ale jsou takový mnohem, jakoby ta barva je taková tmavší, je taková opravdu, jak ji popsat. Prostě je tmavší a hodně výrazná a mně se strašně ty náušnice líbí a prostě jsou hezký, no, nebo mně se líbí prostě, opačně to mám, no. Takže to jsou první náušnice a pak to mám teda druhý náušnice, které jsou, to byl možná i můj úplně poslední kauf a ty jsou mega dlouhý a strašně se mi líbily. A vypadají takhle, já si ukážu jenom jednu, protože nevím, jak bych to ukazovala. Jsou takovýhle. Takým etno trochu. Si vidíte. Šup. A takhle dolů, dolů, dolů a ještě dolů. A určitě někdy uvidíte na nějakém videu, víte, že já mám ráda dlouhý náušnice, asi zkusím dát určitě péra. A ty vypadají takhle. A strašně se mi líbí ty náušnice. Že jsou fakt takový jako zajímavý, že člověk opálený, jak se myslím, že to vypadá opravdu dobře. Teda myslím, co myslíte? Já myslím, že jo. Takže pak mám takovýhle náušnice, které vám ukážu ještě teda pospolu. A ukážu vám je dohromady, ať o něco nepřijdete. Šup, takhle. Tak, takže to jsou ony. No a pak to už je vlastně všechno, co jsem si teda přivezla, co jsem si tam koupila a ukážu vám jenom drobnost, která mě hrozně potěšila, kterou mi koupil můj muž. Jenom taková drobnostka pro potěchu srdce, bych řekla. A to teda nevím, jak vám ukázat, abyste to viděli, protože vidíte to tam, nebo to tam nevidíte? Vidíte, co tam je vevnitř, nebo ne? Čekajte, já to zkusím takhle otáčet chvilku. Asi to vidíte, doufám, že jo? Já totiž stojím ještě na špičkách. Zkrátka, jsou v tom skle jakoby udělaný laserem dvě kočičky, které si spolu hrajou, no, jestli chápete, co tím chci jako říct. Takže to je jenom fakt taková drobnůstka, jenom takový jako kámen, to je blbost, že jo, skleněný. A v tom jsou takhle ty dvě kočičky, které, ježiš, jak já to mám ukázat. Čekajte, tak na levou jsem fakt levá, tak levou to nepůjde. Takhle, asi to vidíte v tom mohu, doufám, že trochu, ono se mi to tady ještě leskne od toho světla. Jo, prostě jsou v tom takovýhle krásný kočičky a strašně se mi to líbí, je to prostě nostalgie, je to vzpomínka i na mýho nádherného myšpulína, na moji modrou britku, kterou jsem měla fakt strašně, strašně ráda. A je to taková drobnůstka, která mě hrozně potěšila, vám ji prostě jdou na poličku, takže tím to děkuju, Peťovi. No, tím jsme skončili teda nákupy 2. Ještě něco přibylo, jste viděli, že to fakt nebylo teda málo. To je asi všechno. Klidně mi napište, jestli se vám to líbilo, jestli se vám to nelíbilo. No, nepřeháníte to s tou kritikou, jo. Buďte tak jako schovývají malinko, vzhledem k mému stavu. Ne úplně jako veselé. I když jo, teď už jsem zase veselá, jsem myslím, že živlu točím a prostě je to lepší. Tak, mějte se krásně, doufám, že se vám video líbilo, jestli jste ocenili, jestli vám ještě dotočila ten zbytek věcí.
Budu se zase moc těšit u dalšího videa, děkuji vám za přízeň a těším se zase někdy u mého kanálu Svět módy XL podle Lu. Tak jo, čau, mějte se, ahoj. Moment I wait.